Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Digitalizace služeb státu patří mezi programové priority vlády. Její ambiciózní cíle se ale nedaří plnit. Podle analýzy Rekonstrukce státu ani jeden ze 17 slibů o digitalizaci Česka nebyl uspokojivě splněn. Analýzu zpracovali Frank Bold a Hlídač státu, garantské organizace Rekonstrukce státu. A my si o stavu digitalizace Česka budeme dnes povídat s Michalem Bláhou z Hlídače státu. Michale, vítej. Vítej v dobré zprávě. Ahoj. Analýza je nazvaná Nedigitální Česko a je smutným čtením. Žádné významné posílení transparentnosti a efektivity ani zlepšení komunikace státu s občanem zatím neproběhlo. Analýza hodně zdůrazňuje absenci centrální autority, nějakého orgánu, který by digitalizaci vedl, koordinoval, řídil náklady a disponoval dostatečnými personálními kapacitami, pravomocemi a zdroji. Je tedy pohled podle tebe tohle ta největší chyba vlády, která zapříčinila, že se nedaří plnit ty sliby v oblasti digitalizace? Určitě ano. Jeden z důvodů, proč vlastně stav digitalizace nebo spíš komfortu pro občana ze strany státu je tak nízký, je roztříštěnost. Každý rezort si věci dělá podle sebe, není příliš ochoten se propojovat s ostatními nebo je k tomu tlačen násilím a centrální autorita, která by tyto zájmy spojovala, dokázala je řídit, dokázala je motivovat, je věc, která u nás chybí strašně moc. A zkušenost ze zahraničí, kde si tímto procesem už prošli často před 8-9 lety, tak ukazují, že to byl zásadní faktor, který napomohl tomu udělat tu transformaci státu tak, aby byl víc pro klientský, víc jakoby pro občana a sjednotit to napříč různými rezorty. Řekněme si na rovinu, občanovi musí být jedno a má právo mu být jedno, co který rezort dělá. U nás to takhle dneska není. Dneska, když člověk neví, co který rezort dělá, tak se nedostane k požadovaným informacím nebo velmi, velmi obtížně. Nejrůznějších strategií jsme měli spoustu, měli jsme i na úřadu vlády, zmocněnce, ale toho nikdo de facto ani nepodporoval a proto nebyly žádné výsledky. A nebyly ani hmatatelné, ani žádné jiné. Byly ty různé strategie. A my to chceme teď zásadně změnit a myslím, že už to měníme. Říkal Andrej Babiš, premiér na konferenci Digitální Česko v roce 2019, ale že by se to tedy změnilo, to podle Michala Bláhy pravda není. Bohužel ne, digitální zmocněnec byla cesta, byla to velká naděje, že by se to mohlo změnit. Bohužel digitální zmocněnec pan Dzurilla nemá pravomoce, nemá peníze, nemá budget, nemá kolem sebe tým lidí, který by mu umožnil vlastně tu centrální nasměřování a možná spojování těch jednotlivých rezortů dávat dohromady. To znamená, on je spíše ve pozici konzultanta nebo možná občas prosebníka, občas ovlivňovatele, ale nemá pravomoc něco nařídit, nemá pravomoc něco výrazně prosadit. Vždycky o to musí vyjednávat, zejména s těmi rezorty, které drží ty rozhodovací pravomoci i ty peníze. Kde tedy leží ta motivace politiků, kteří tohle můžou změnit? Proč ta centrální autorita neexistuje, nefunguje, nemá kompetence? Ono je to je podobné jako ve velké korporaci. Čím větší máte budget, čím víc lidí má daný manažer pod sebou, tím jeho síla v rámci té organizace větší. Velmi podobně se chovají jednotlivá ministerstva. To znamená, že v okamžiku, kdy by jim hrozilo, že se musí zbavit nějaké své části, nebo nějaké, ať už je to budget, ať už je to rozhodování, tak samozřejmě za ní bojují, protože mají pocit, že by se jim tím snížil vliv. A IT, ať chceme nebo nechceme, je poměrně důležitá součást provozu státu. A dneska jde velmi napříč v dominantní části v ministerstvu vnitra, velmi důležitá a velká část je na ministerstvu financí a GFŘ. Samozřejmě každý rezort má své IT systémy, typicky MPSV, to jsou miliardy ročně, ministerstvo dopravy a tak dále a tak dále. No a v okamžiku, kdy jim vlastně vezmeš kontrolu nad částí, třeba nad tím rozhodováním nebo nad budgetem toho těchto peněz, tak oni to vnímají jako svůj prohru nebo jako snížení své váhy, takže si ji brání. No a ta změna není úplně jednoduchá, to znamená, že buď na ní musí být jednoznačná shoda, a nebo se musí nějakým způsobem vyjednat, a to se u této vlády nepodařilo. Co nějaké ministerstvo informatiky?
Já si nemyslím, že by se to mělo řešit formou ministerstva. Proto vlastně v těch svých materiálech tomu úmyslně říkám tak neutrálně centrální autorita. A to zejména z toho důvodu, že ministerstvo je úřad, je velmi dobře definovaný, což je vlastně byrokratická instituce a jenom postavení té záležitosti a nastavení a procesů a vykazování a tak dále podle zákona, to by prostě rok, dva by ten úřad se zabýval sám sebou. Je to krásně vidět na mnoha příkladech v okolí. Proto jsem navrhoval vlastně volnější formu, nějakou formu, řekněme, agentury, která se nebude tolik svázaná předpisy, jak musí vnitřně fungovat, ale naopak se bude moct víc fungovat volnější režim, trošku startupovější a víc jako konzultantská firma. Základem digitálního Česka má být podle vlády jedna digitální identita pro každého občana, kde budou všechny služby státu dostupné na jednom místě. Jak jsme na tom dnes tedy? Jaký podíl služeb už občané mohou vyřídit digitálně a kde? Velkou část služeb lidé můžou vyřídit digitálně. Ono s tou digitalizací je to tak, že my když říkáme digitalizace, tak si představujeme, že se něco dělá na papíru a my to dáme do počítače. Tak to není. Dneska už vlastně téměř každá agenda, kterou stát dělá, tak ji dělá v počítačích. Ten problém je, že v počítačích se s ní pracuje naprosto stejně, jako se s ní pracovalo v papíru. To znamená, že se vlastně zdigitalizovala ta papírová cesta. Proto vlastně, když s tím státem komunikujete papírově nebo digitálně, tak většinou ta digitální cesta vám nepřinese příliš komfortu navíc. Nezrychlí to, je to vlastně stejně složité, jako když by to budete dělat na papíru. Není výjimkou, že si musíme pak ten papír vytisknout? Není výjimkou, že je potřeba ten papír v nějaký okamžik vytisknout. A samozřejmě stát je poměrně složitý. A to, co český stát zejména neumí, je udělat tu službu srozumitelnou pro občana. Rozumí ten úředník, protože ji navrhoval, ale neuměl se vžít do pozice člověka, aby pro ně byla jednoduchá a srozumitelná. To znamená, velmi často to skončí na tom, že sice je možné ty věci udělat digitálně, přes internet, přes datovou schránku, přes portál občana, ale ten proces je tak složitý, nesrozumitelný, že ten občan zajede na ten úřad, aby mu s tím pomohl ten úředník a vlastně tím procesem ho provedl. Součástí té digitalizace je právě zjednodušení toho státu pro člověka. K těm identitám. Jsou asi dvě nebo tři věci, které jsou pozitivní, které se této vládě povedly. Jedna z nich je, že vlastně vznikla a byla uzákoněna bankovní identita. To je skvělá věc. Bankovní identita vlastně vám umožní, nebo lidem umožní, aby s loginem do internetového bankovnictví vlastně mohli komunikovat se státem. Nemuseli mít datovou schránku, nemuseli mít občanku s čipem a další takovéhle věci. Tohle je vynikající. Tím se vlastně otevře část toho státu mnohem většímu množství zákazníků, ale čeká tam právě ten problém, o kterém jsem mluvil na začátku. Ty služby státu a ta digitální jako interpretace a ty služby jsou tak složité, že člověk, který je zvyklý na to vlastně na zákaznicky zaměřené internetové bankovnictví, tak najednou spadne do soukolí státu, kde takhle pro zákaznický přístup není. A vlastně bude z toho zklamán. To znamená, nám se povedlo otevřít ty dveře, ale za těmi dveřmi je pořád ten starý, neúplně ideální svět. A bankovní identita je zatím zakotvena zákonem, ale ještě v praxi nefunguje. V praxi už funguje, už je několik bank už zprovoznili bankovní identitu, další banky se k tomu chystají. Ono je to skvělé, ale ta realizace je prostě hloupá. Dneska, když se člověk chce přihlásit třeba do portálu občana, může k tomu použít bankovní identitu, ale vlastně zjistíte, že se vám tam v seznamu ikonek na stránce objevilo 15 dalších ikonek s různýma bankama. Je to jako nesrozumitelné, je to strašně zdlouhavé. To znamená, stát vlastně udělal kvalitní věc, ale ta realizace nešikovná, je zákaznicky nesrozumitelná. Druhá věc, která je komplikovaná s bankovní identitou je, a to zase stát to dlouhodobě neumí komunikovat, že když se člověk chce komunikovat se státem, tak se tam přihlásí s nějakou identitou, nějakou formou se tam přihlásí a každá ta forma, kterou se tam přihlásí, má nějakou váhu, nějakou jakoby důvěryhodnost.
A některé věci nemohu dělat s každou důvěryhodností. To znamená, je to podobně, jako když se přihlásím přes občanku, tak můžu dělat všechno. Když se přihlásím přes datovku nebo bankovní identitu, mohu dělat jenom část věcí a pak je ještě nějaká nižší varianta, třeba s SMS-kou. A tohle to stát vlastně neumí odkomunikovat a pro ty lidi je to poměrně složité. Oni vlastně neví, proč, když se přihlásí přes bankovní identitu, něco mohou udělat a něco ne, a když se přihlásí přes občanku, proč naopak můžou dělat všechno. A tohle zase technická věc, je potřeba, aby to tak fungovalo, ale stát to neumí odkomunikovat ani vysvětlit. Do 1. února měla vláda připravit katalog služeb a harmonogram digitalizace. Z toho taková zajímavost, letos se veřejnost může těšit na dvě nové služby. Vydání rozhodnutí o přijetí válečného veterána či jiné osoby do domova péče o válečné veterány a také žádost o poskytování plného přímého zaopatření zletilé nezaopatřené osobě. Co dalšího ten katalog služeb nám tedy říká, jak bude digitalizace probíhat v České republice? Jedna věc je věc do titulku, takže letos jako se samozřejmě zdigitalizují dvě agendy nebo dvě malé části státní správy. To, co je na tom katalogu služeb zajímavé, jak pro odborníky, tak vlastně i pro lajky, je, že ona mapuje všechny jednotlivé agendy, všechny jednotlivé úkony, které se v státě dělají. To znamená, když požádáte o občanku, je to jeden úkon. Když požádáš o nový řidičák, je to jiný úkon. Když ti ten řidičák dají, zase je to další úkon. Mimochodem, zmiňuješ ty řidičáky, ty se tady digitalizovat vůbec nebudou podle tohohle vydání katalogu. Pak se k tomu dostaneme. Já se jenom vrátím k tomuhle tomu. Na tomhle seznamu je strašně zajímavé, že vlastně stát, ne že by to nevěděl, ale ty to vlastně důkladně zmapoval všechno, co dělá, a ten seznam je obrovský. A větší část toho už se nějakým způsobem digitálně dělá, a to, o čem se tady bavíme, jsou ty části, které dneska se digitálně nedělají. Já tam se můžeme posmívat, proč tohle se má dělat takhle, tamto se má dělat onak. Jo, je to hloupé. To, co je ale větší problém, je, že už ty věci, které jsou zdigitalizované, které jsou v úzovkách v tom seznamu na té správné digitální straně, tak velmi často jsou právě zdigitalizované blbě, jsou zdigitalizované papírově. Takže pro nás mnohem potřebnější by bylo, kdybychom některé z těch věcí, které už dneska máme v úzovkách digitalizované, tak jsme předělali tak, aby byly použitelné pro lidi, aby je lidi chápali, nepotřebovali k tomu navštívit úředníka nebo studovat zákony. No a je to v plánu? To tam v plánu není. To tam v plánu není. Když se koukneme trochu na jiné plány, existuje Národní plán obnovy, to jsou takové ty peníze, které v souvislosti s covidem Evropská unie chce dát České republice, tak tam je taky hromada IT systémů, které se plánují změnit, které se plánují přepracovat, a to jsou právě ty, které jsou zastaralé a ti plánují se změnit. A to vlastně míříme, a co omlouvám, ještě, že ti skáču do řeči, míříme k mé vlastně druhé výtce, kterou k téhle vládě mám, je, že to, proč ten stát a ty IT systémy státu vypadají tak, jak vypadají, je, protože ty IT systémy vznikají jakoby hloupým způsobem. Hloupě se zadávají, hloupě se vyrábějí, hloupě se provozují. A to, co stát za ty 4 roky neudělal s panem Dzurillou, je, že se ani nepokusil tento princip změnit, aby se to dělalo chytřeji, lépe. To znamená, my teďka dostaneme od Evropské unie 60 miliard na nový IT služby, ale budeme je pořád dělat tím hloupým způsobem. A to je škoda. Požadují vůbec občané, aby stát poskytoval své služby digitálně? Ano, ale ne vždycky to ví. Není to levnější pivo, nejsou to nižší daně, ale je to takový komfort, se kterým počítáte. Dneska, když prostě sednete do auta, tak předpokládáte, že tam bude klimatizace a rádio. Jo. A to samé, když člověk se přihlásí do banky, tak předpokládá, že internetový bankovnictví bude nějak rozumět a že bude fungovat. To samé, když komunikuje se státem, tak očekává, že ta kvalita služeb bude odpovídat roku 2020. No. Což většinou tak není. To znamená, že ono vlastně, oni to chtějí, ale nedokážou to úplně formulovat, a v okamžiku, kdy to dostanou, tak vlastně budou spokojeni. Vemte si, kolik existuje mobilních aplikací, které poskytuje stát, kterými zjednoduší život. No ani jedna. Jo, reálná. To samý od zdravotních pojišťoven a podobně. Když dám srovnání v Izraeli, zdravotní pojišťovny tam mají mobilní aplikaci, a teď, když začali covidem očkovat, tak jediné, co člověk musel udělat k tomu, aby se nechal naočkovat, je, že mu do té aplikace v mobilu od zdravotní pojišťovny přišla zpráva: chcete se nechat očkovat? Ano, ne. Když člověk zmáčkl ano, tak mu to řeklo: jděte na tenhle ten termín, na tohleto místo, a tam se nechte očkovat. Absolutně komfortní. A srovnejte to s tím, jak se musíme u nás registrovat a rezervovat na očkování v Čechách. To je ten rozdíl toho přístupu. Vím, že kladu velmi obecné dotazy, ale o digitalizaci jsme v dobré zprávě ještě nemluvili, a
teď se tedy chci zeptat. Digitální Česko je strategie, mimochodem sám se s ní také podílel, je strategie, která má v hlavičce pro léta 2018 plus, to je 2018 a dál. Ale mě zajímá ta druhá mes, to znamená, kdy čekáš, že bude Česko digitalizované? To nikdy neskončí, ale protože ty nejtěžší kroky budou právě ta vnitřní transformace, jak ty věci dělat správně, jak nastavit odpovědnosti v rámci, jak nastavit sdílení dat. To jsou těžké věci, které navenek pro lidi nejsou příliš vidět, ale současně vzhledem k tomu, jak je stát obrovský moloch, tak budou trvat. Takže já třeba interně si říkám, že to je práce na 10 let, ale po 3 letech, po 2 letech i po 3 letech už musí být vidět výsledky. A to, že to jde, je vidět na spoustě zemích kolem nás. Ve Velké Británii, když se rozhodli, že budou jakoby transformovat, digitalizovat stát, tak za 18 měsíců zrušili všechny weby ministerstev a udělali jednu jedinou webovou stránku, kde byly ty informace všechny na jedné hromadě, všechny vypadaly stejně a byly napsány jednoduchým jazykem. Což pro klienta, pro občana byla okamžitá viditelná změna po 18 měsících, která pomohla potom vlastně vyvolat poptávku a současně souhlas a tím vlastně i podporu politickou od občanů, ano, tohle je směr, kterým jděte dál a tohle udělejte. Stačí se u nás kouknout, jak stát komunikuje o covidu. To je příšerné. My jsme to několikrát analyzovali v Hlídači a nakonec to skončilo tak, že opoziční politik musel navrhnout web, který komunikuje alespoň trošku přijatelně. Související věc, ty zásadní změny nebo takové ty záblesky, naděje, dost často nejsou iniciativou vlády, ale třeba poslanců, ať už opozičních, nebo třeba i soukromého neziskového sektoru, nebo dokonce dobrovolníků. Mm-hmm. Ten hackathon k dálničním známkám typicky. Si pamatujeme všichni. Kde je ta cesta, proč alespoň vláda neakceptuje tu iniciativu zvenčí? A to je kombinace několika libů. Někdy je to politická nebo geověc. Někdy je to otázka právní, že něco přijmout můžete, něco je složité jako právně napasovat. Někdy o to objektivně nemá zájem. No a když teď funguje iniciativa Česko Digital, může se počítat s tím, že dlouhodobě třeba v příštích letech bude stát schopen, ať už z legálních nebo jakýchkoliv jiných technických třeba i důvodů, přijmout to, co Česko Digital třeba vyrobí, nebo To je jedno, jestli to dělá Česko Digital, nebo to dělá jiná. Dnes se za Česko Digital vlastně ty ajťáky z té soukromé sféry nějak dokázala naschromáždit na jedno místo a vlastně tu sílu znásobit nebo koncentrovat. Ten problém ani tak není přijmout tu věc, ale potom ji udržet dál v provozu. Nebyl problém vlastně pro stát přijmout ten systém informační stránku covid.gov.cz od Ferryho a od vlastně velkého týmu lidí, dobrovolníků Česko Digital. Problém, který stát vlastně měl mnohem větší, je jak zajistit jeho chod, jeho provozování, jeho aktualizaci, protože na to najednou to nemůže dělat zadarmo, na to musí zaplatit, musí na to najít nějaký zdroje, musí s tím počítat. A s tím ze začátku nepočítal. Jo? Ani s takovými základníma věcma vlastně stát nepočítá, že ten problém je většinou v tom, jak to udržet pak dál v provozu, než jak to přijmout. O digitálním, respektive nedigitálním Česku v dobré zprávě mluvil Michal Bláha. Michale, díky a naslyšenou. Hezký den, čau. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.